Já mám nároky, jak jsou prostě jenom job, lol. Kurva, to se nedá udržet. Kurva, vole, jsem propadla, vole, džurou. No dobrý, a tady jak mám dělat co, vole? Když tam neprojdu. Já se můžu sice svést, ale... Říkám, mám jít, kurva. Se svezu akorát tam, kde už jsem byla, ne? A? Já nevím, co já dělám, vole, vůbec, co se po? Jsem lost. Já bych dělal na video. Ty má docela mě sere, jak to má typeček, vole, furt nahnutý, vole, to je prostě úplně tím ventilátorem, když tam ta kokotina nejde. Jakým ventilátorem? Koukám, bo to je na typka. Mám to jako pokylí. To dělá to stejný, vole, co já, to mě taky jako napadlo, vole, tam vlíz, jo, ale jako... Ty piču, tam je někde nějaká ventilace posraná, jo, jako... Kde je, kurva? Jo, to nemám pokylení všechno. Tak počkej, to já se o to hnedka postarám, vole. Kurva. A nebo ne? Ty pičo. Jaký escape, ne, vole? Jaký escape? Cool. Jo, kde on to bylo našel, jako? Je on tam naběh, když tam byla, jako ta, aha. A jako semka. Takhle, že to mě vůbec nenapadlo třeba, ne? Díve. Já vůbec neviděla tohle. Jí, kokos. OK. Kurva.
To je v prdeli, vole. Tak máme podle videa. Osm minut? Oblíkej, vole. Ježíš, ten chujko tu zrovna svítí, no, tak to je fakt super. Čtyři tu jsou, no, jako co. Já koukaj. Dobrý, při dalším tomu to už projdu, ne? Dobrý, to nebylo zase tak hrozný. To je nice, to nebudu se zabíjet lidi. Juuu, jak to? Žije to, že se spadla? Jsem to povolila jako tlačítko, jo. Nevím, jestli jsem měla jet dál, ale nebo... Nine sacrificed them. I know this. A čemu by to tady bylo? A zda nějak spustí dva, aby běhal. Ej, počkej, tady se to možná spouští, tak? Ha, nice. Tak ne, vole, z nějakého důvodu mě to vyjebalo. Ej, jak čau, korecku. Jo, tak, ono tam začalo svítit světlo, já jsem si to nevšimla, jestli, takže já budu muset jako to obkroužit, jo, hnedka. Jebala. OK, dobrý. Dobrý, co teď, kurva? Jo, zase to projít tady, jo. What the fuck? Easy. Dobrý, takže asi nahoru jenom. To už dokopem, ne? Vole, 8 minut, to by mohla být rychlovka, ne? Jako. Mira, are you getting this? The whole ziggurat is shaking apart. I have to hurry. I'm seeing the access, but no way to reach. Ano, přesně tak, musím si pospíšit. There's a bridge, right? Not that I can see. Sínezí, velmi pospíšit. Piče, musíš se rozsvítit, ne? Zrovna, vole, jako. Kurva, mě nezajímá tvoje hlava na obrazovce, ne? Piču. To bylo hodně těsný, teda. What are you talking about? Helios
Oh, ty pičové, chytla jsem se. Kurva, co? To. Co? A to vylezu jako, ale od toho. Jo, dobrý, tady je druhá páčka. Ty by tě kdyby spadla úplně někde do prdele a musela to líze znova celá jiná. To je bohodně na hovno. Thank you, Mira. I will do everything I can. Ayana? Good luck. I really hope we'll see each other again. So do I, Mira. So do I. Déjà vu, nebo je to zase hra. Na poslední sekvenci celé nudné hry se snaží zachránit menší obměnou gameplaye a story acts. No, jako hej, je to. A tak... To je asi jediný, co je mohlo zachránit, jo? Jako... Goro se prostě rozhodl to nesnášet, je to tak. Ayana, is this not incredible? You have to stop. The gate will destroy the universe. What do we care? This is no longer our home. Set, please. Set is gone. Nine is gone. We are Lucia. Our true name forgotten no more. This was always the answer. Tak Goro z jakého si pamatují. Jako Goro, který má problém se vším. Erebon were willing to let everyone die? For what? To live forever? In the echoes? Nothing dies. Nothing lives. Je kurva Erebon. Gorusy. Will you join us? Tohle prostě ti rozhodne o celém koncu, jo? Tady tohle jako. Já bych ho destruovala. We can destroy the echo network. Our legacy will be gone. But the universe will have more time. And yet you have no compunction taking lives to feed your power. I know. But the Erebon were wrong. Stealing the light, dooming everyone. Do you really want the destruction of a universe to be on our hands? Helios has shown us the way. Everything dead, everything you cared about, the Forgotten Sons. Please, Lucia, make a different choice. Kepri will still die. In 100 years, maybe. Enough time to find another way. No, if you will not join us, there is no other way. Tak co, vole, tak budem dohrávat ty, vole. Ty chujoviny. Jsem to malem neudělala. Storytellerovi? One for all, bedny. Let's go, dáme lolko a musíme udělat nejvíc funny, nejvíc funny věci. A budeme mít klipy. Ne, prosím, loko. Ne, nechci si přidat rovnou, Gorosy.
You saved all but one, Ayana. Bought a few more years, but at what cost? The echoes are gone. Your people must live in the light, stripped of their past, along with their powers. And you are trapped. Já to nainstaloval, Vůbec, jo? Nebo Don't Starve? Don't Starve by se taky dal, ty vole, já jsem zapomněl, jak se to hraje pomalu, jak... Odinstaloval jsem to potom, co tam chtěli narvat, Avantgard. Tak. Co dá dělat? Bečko, to je půda. OK. Takže to byla prostě celá hra, no, jakože... Ty konce jako, no, je to prostě takový... Jako na jednu stranu je dobrý, když si můžeš ty konce rychle projít. Což když prostě máš jedno rozhodnutí na konce kapitoly, tak je to docela v pohodě. Ale jinak, co to mám, vole, za odznáček tady? Moment, nějak jsem mysnul konec. Ach jo. Gorusy, ty jsi prosím tě, ty jsi mysnul, vole, celou hru, jo, jako to se vůbec tě nemusí trápit nějaký konec, jo, jako. All endings. Darkness ending, to je jako který, vole. No to je prostě do něj narve jako ten a sejme ho hnedka. Prostě to naplní a všechno. My jsme měli, vole, takovej, že prostě všechno zaplníš jako světlem, protože na chvíli zničíš ty eka a zachráníš jako svět jako na nějakou o něco další dobu. A tady tohle je zase, že to prostě všechno hodíš do temna. Dar si spasitelka dočasného světa. Jo, já mám ten light ending, no, myslím. Flashbang ending. Počkej, ono to má ještě nějaký další, jo, jako. Počkej, revenge ending. Such loyalty, such selfishness. In the end. Capri is gone. You have nothing but darkness. Not even shadows. Your legacy is the end of Helios. And thus the end of hope. OK, Helios nebyla úplně cesta, no, jako. Ne, tak počkej, tak já mám, vole, ten hope ending, vole, co to mi... Jo, tady tohle mi říkala, vole. A? Ona říkala?
Nebo možná ne, já teď piče nevím, ale takže mám worst ending, já nevím. Mně přijdou vole všechny, že jsou úplně na piču prostě. Všechny jsou strašně podobný. Určitě nemáme revenge. Tady ten jsme určitě taky neměli, že by nám to ukazoval. A darkness jsme myslím, že neměli. Takže my musíme mít asi ten hope, no. Prostím, worst ending, jo? A já nevím, proč to furt, vole. Kamalipe, vole, proč řešíš, pičo, worst ending, vole, a good ending. Já bych to neřešila vůbec, jo, jako. Já mám prostě svůj ending, vole, jo, ale prostě všichni furt. Já nevím, proč se všichni vždycky snaží mít, vole, úplně všechno na nejlepší ending a pak musí jet věci podle tutoriálu, aby vůbec měli teda ten jejich dobrý ending, protože by to tak sami neodehráli prostě.